Jedu velmi rychle, jedu ostře, jako kdybych prchal kosem ostře. Na dopravní vyhlášku já ale dbám, 14 kubíků na korbě mám, ano, 14 kubíků na korbě mám. Lojzu Kubíka a Bédu Kubíka a Čendu Kubíka a Édu Kubíka a Frantu Kubíka a Honzu Kubíka a Ferdinanda Kubíka a Jarnu Kubíka a Karla Kubíka a Ládu Kubíka a Vencu Kubíka a doktora Oldu Kubíka a Rudlu Kubíka a Vendelína Kubíka. Po 10. bylo by už pozdě, bojuju o sekundy, 14 kubíků já musím složit v restauraci u rotundy. Alojza Kubíku a Béda Kubíku a Čenda Kubíku a Éda Kubíku a Franta Kubíku a Honza Kubíku a Ferdinand Kubíku a Jarda Kubíku a Karel Kubíku a Láďa Kubíku a Venca Kubíku a doktor Olda Kubíku a Rudla Kubíku a Vendelín Kubíku. Před hospodou všichni teďka pláčou, srsekanou na vyprahlou zem. Zbytečně jsem starý motor trápil,